jsme se na zápas určitě těšili. Věděli jsme, že Slavia bude určitě o něco připravenější než ten minulý zápas, že se na to více nachystají, ale my jsme samozřejmě taky se na to připravovali. Slavia začala dobře, hned ze startu tam měli vlastně šanci, kdy nás podržel Lašty, takže to byl jeden z klíčových momentů hned ze startu vlastně. A dále to bylo takové, nic moc, myslím si, že jsme byli hodně zalezlí, ale přesto jsme tam měli dvě velké šance v tom prvním poločase, jenže Slavia měla taky šance, které proměnila. Tak se šlo do poločasu a stavu 2-0. Druhý poločas se to chtělo určitě oživit. Já jsem tam šel zrovna v 60. minutě, trenér nám řekl, že už není co ztratit, ať se to pokusíme oživit. A mě osobně se pár prvních míčů nepovedlo, zbytečně jsem to hrál z jednoho doteku, když jsem si to mohl přebrat na dva a třeba i vyjet, ale hrál jsem to zbytečně zbrkle, takže potom jsem si naběhl, Kuzma mi dal takový krásný míč, jsem si to dobře zpracoval a už jsem byl sám se brankářem, udělal jsem kličku a padlo to tam. Jsem určitě rád, že to byl můj první gól v lize, a jenže škoda, že to nedošlo na body. No. Měli jsme tady ještě pár závarů potom, jedna tady větší šance, je škoda, že jsme to nedotáhli, potom jsme z breaku dostali už na 3-1 a už potom s tím nešlo nic dělat. No. Ale chtěl bych určitě poděkovat fanouškům, že přišli. I když víme, jak to mají nastavené a domluvené, je škoda, že jich tu není víc, ale i tak za tu podporu bylo to lepší, než kdyby tady nebyl nikdo. Potom, co jsme snížili, jsem určitě věřil, že ten další gol můžeme dát. Myslím si, že všichni jsme věřili, hned jsme šli vlastně pro balón, hned na půlku, aby jsme to stihli ještě dorovnat, protože nám nezbývalo moc času. Potom jsme tady měli jeden závar, kdy vlastně tady byl nějaký centr, odražený míč a někdo to tam vracel, teď si přímo nespomínám kdo, ale tady Nazia, který se to snažil dávat zpátky. Já jsem tady stál za hráčem, který to přede mnou odkopil, což byla škoda, jenže jsme tady byli ještě tři. Kdyby to prošlo, myslím si, že bychom to určitě srovnali, ale nepovedlo se a potom už to bylo těžké. No, Slavia dala gól z breaku a už bylo po všem. Tak pro mě určitě velká zkušenost si zahrát s takovými mančaftama jako Slavia, Plzeň, i když třeba sbírám postupně ty minuty, tak si myslím, že pro mě to je, jak říkám, obrovská zkušenost a doufám, že tady těch minut bude přibývat, protože bych se chtěl určitě posouvat dál a postupně hrát co nejvíc a doufám, že se mi to podaří. Myslím si, že to je jeden z mých velkých snů si tady zahrát proti takovým týmům a doufám, že to bude pokračovat. Teď určitě bude hodně těžkých zápasů dále. Je škoda, že jsme dneska aspoň ten bod nezískali, protože jsme se na to připravovali a chtěli jsme určitě urvat co nejvíc bodů. Nepovedlo se to, což je pro nás škoda, ale určitě si věříme na ty další zápasy, budeme muset pro to udělat maximum, pořádně se na to připravit, hrát zodpovědně a doufat, že ty body přijdou. Musíme na ty soupeře vletět tam, kde to bude možné a doufám, že se nám to podaří.